Ahoj, já jsem PJ ve filmu Dračák 3 a chtěl bych poděkovat pár lidem, kteří nám přispěli na startovači a díky nim je tenhle projekt vůbec možný zrealizovat. Jsou to Ondra Berger, Michal Hofstetter, Martina Potocká, Lucka Ruizlová, Jindřich Lanč, Michal Kučera, Jaroslav Grucner, Markéta Novotná, Marek Vít a na závěr naši komparzisky z minulého dílu Tajenor a Elohim. Takže moc děkujeme a doufáme, že se vám Dračák 3 bude líbit. Mám tu jednoho člověka, kterému bych rád poděkoval. Jmenuje se Jakub Hmyzák Vojtíšek a děkujeme mu za to, že nám přispěl na startovači a že můžeme natáčet Dračák 3. Děkujeme i těmto. Samuel V. Tasanovský, Patrik Michna, Ondřej Bulíř, Ondřej Lustik, Ondřej Kurka, David Šnýta, Tomáš Vokoun a Daniel Trojan.